tohle ze mě vyteklo a to jsem jenom chtěl otevřít pivko. Trošku jsem se utěl mačetou, vole, ještě ze mě krev. Hrozně se tady o mě starají, vole, volej mi sanitku a jim říkám, běžte do prdele. Já si to zavážu takhle nějak. Jako, a jaká krev tam je, tak není to nic hroznýho, ne? Není to nic hroznýho, jenom tady, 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 tady. Tohle to je takzvaná pravá tvář Karibiku, kterou moc lidí nechce vidět, ale víceméně Karibik je jedna velká žumpa. To kolore de domingo, así píše, así píše, así píše, así píše, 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 así píše, píše, lero se. Takže vás vítám u dalšího dílu Vítkovy cesty. A tenhle díl je takový jubilejní, nebo nevím přesně jestli jubilejní, každopádně takový rituální, protože se nacházím přesně na tom místě, kde jsem stopoval a kde jsem spal, tam jsem spal. Tamhle přesně jsem spal v prvním dílu Vítkovy cesty. A teď tady stopuju, tady se stopuje takhle. Nevím, jako, asi jako hitchhikinga, ale stopuje to za mnou asi dalších 10 černoušků. Celkově co vám budu povídat, to je úplně šílený tady. Teď jsem už nejsem tak nasraný, pač jsem si dal pivko, trošku jsem se uklidnil. Ale to letiště, to je takový gringo trap, to se nedá, prostě to se nedá. To je úplně nejhnusnější masový turismus, co můžete vidět. A já jsem si neuvědomil, že je sezóna. Fakt to bylo hnus. Tam 50 autobusů. Opět se řve na gringoše, taxi, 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 pořád taxi, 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 já říkám taxi na ser, protože já nesnáším slovo taxi. A tak no, a teďka nejdu Santo Domingo směr, nečekám, že se tam dneska dostanu, ale vůbec mi to nevadí, protože jsem cestovatel. Všichni na mě čumí všude jak na debila, a taky mi to nevadí, říkají mi všichni, vole, proč nemáš boty? A proč máš batoh? To tady není normální, to je tady raro. A tak no. Takhle si tu prodávají vejce. Donde es la casa con cervezas? Yo quiero a cervezas. Está aquí, no? Cerca. Esto es. Parece que no habían tumba. Teď si dodávám pár věcí, protože momentálně se chystám na cestu na nejvyšší horu. Chystám se na nejvyšší horu Dominikánské republiky, ale také na nejvyšší horu celého Karibiku. Má to 3000 metrů a nevím o tom vlastně nic, protože problém je, že nemám internet, ale co je zásadní problém, jsem si uvědomil, že mi odešla GPSka v telefonu, což mi dost limituje. V jedné věci nemůžu lítat dronem, to je zásadní problém, a druhý problém, že taky se můžu ztratit, mnohem jednodušší. Člověk se na to tak zvykne, že má prostě mapy.cz a já vím, že legálně se nám snad dají jenom s průvodcem, myslím si to, já si to musím přečíst, ale jsou takové místa. A teď je zrovna období sezóna, takže tam možná narazím na nějaký gringoše, každopádně to prostě vylezu tam, vole, nejsem kokot, ale aspoň to uvidíte v praxi, jak to funguje, takovýhle plánování, když vlastně nebudu mít GPSku, ale teď nemám ani internet, ale uvidíme, no, prostě je to můj, řekl jsem si, už jsem tady v Dominikánsku navštívil vlastně skoro všechno. Ne, skoro, určitě tu je spousty míst, které jsem nenavštívil, ale byl jsem prostě na všech možných světových stranách. Ale tenhle ten kopec mě ještě čeká, no. Tak jsem si řekl, že to dám. Takže jsem se strategicky rozhodl, že se na ten výstup vyseru. Dovedlo mě k tomu víc faktorů, ale ve výsledku se mi prostě asi nechce. Aspoň mám důvod se sem třeba někdy vrátit ještě.
A tak jsem si řekl, že prostě tady zůstanu v Santo Domingo, natočím vám třeba něco, jak to vypadá a tak. Co se týče cen, tady jsou hostely prostě drahý. Nejlevnější podle mě tu můžete sehnat za $10, ale to spíš ani ne. Někde v nějakých oblastech asi jo, ale tady v Santo Domingo tohle stojí $16 a víceméně všechno stojí od 14, možná nevím. Já vždycky, když jsem tady v Santo Domingo, tak jdu sem. Přijde mi to tady sympaticky, je to úplně typický gringo hostel, ale jsou tady různý velký motivační citáty, což je základ. Máte tu snídaní. A je to taky příjemný, je tady i bazén. Takže určitě doporučuji tenhle hostel, ale teď nevím, jak se jmenuje. Jo. Teď nevím, jak se jmenuje. Takže, ale stejně ho doporučuji. Vám v praxi ukážu, jak funguje takzvaný můj urbex. Jediný, o co mi jde, aby mě nikdo neviděl. A tam právě se nacházím vlastně přímo v historickém centru Santa Dominga, ale dostal jsem se do areálu, který není asi úplně navštěvovaný a momentálně asi pravděpodobně je navštěvovaný jenom somrákama a bezdělákama. A tam pode mnou je další komplex, nějaký pevnostní, dalo by se říct. Chtěl jsem se do něj dostat, ale bohužel jsem nenašel žádnou vhodnou díru k tomu. Takže uvidíme, jestli mě to někdo chytne, nebo co se bude dít. Ale zatím to vypadá, že tohle je prostě volný prostor. Uvidíme. Ale jak můžete vidět, tak tyhle kanony jsou asi real shit, žádná hra. Pečka, tady to je sraz, líst tam dolů, kam potřebuju. Není co řešit. Tamhle vzadu je buď člověk nebo motorka, takže já se strategicky přesunu tady z toho hradebního opevnění tam dolů a tam jsem zase viděl kočku a vypadá, že to tam je vyšlapaný, takže to je asi úplně nejlepší nápad. Uvidíme. Jinak tady je nade mnou rostou manga pěkně. Momentálně se nacházím v kurníku. Tamhle žijou lidi napravo nějaké, nebo vidím tam auta. Uvidíme, jak se jí tady dopadne, ale je to tady pěkný. Vezmi to ten. Celkem by mě zajímalo, z jakého roku jsou tady ty opevnění, protože zvenku to vypadá, dejme tomu rádoby historicky, ale můžeme si povšimnout, že to je prostě železobeton. Ale tady ten hrad to už bude starší a tamhle vidím nahoře lidi, kteří tam jsou asi legálně. Nelegální věci prostě nebaví. No tady, no problém. Páro, tohle je pláž, kde jsem byl před rokem. Ty, no a bylo to tady úplně zasraný. Tu no kvůli tady ty? Bylo to trošku zasraný. Ke? Tu no kvůli tady ty? Kláro, tam bien. Aj ty bonito, peče vidio, cap, žumafé. A tu eres haitiano? Si, yo soy haití, pero aquí es que yo trabajo. ¿Cuánto tiempo vives aquí? Aquí tengo 17 años. Ah. Sí. Le cuento que yo estaba en Bávaro. En Bávaro, ah, claro. Mucho American. Mucho gringos, sí. Estúpidos. ¿Y tú hablas? ¿Francés también? Sí, yo hablo francés, yo hablo creol, todo lo que tú quieras. Sí. Y si que también, arregate. Yo hablo poquito, creo, poquito. Ah. ¿Pero yo visité Haití? No, usted, tú hablas creol. Fou, cuné, porque no hay problema, pagar la voz, tú pagas la forma, y si la sale Montesino, usted pone un maché, para fotear, para dormir muerto, no hay problema. Porque cuando tú caminas, con una chica americana,
te echan guanguá. ¿Sabes qué es el guanguá? Te echan my Dios, cosa mala. Pero aquí no, claro. Aquí todo bien. Sí, para mí Haití, sí. Muy racistas para mí, como yeah. Blanco, pero yo conozco también buenas personas. No. Pero otras... Vamos, en Haití hay personas buenas y malas, pero un 20%, pues, después todito son malos porque no tienen fe en Dios. Sí. Pero el que está con Dios, todo está bien. Pero tú se pareces más para el dominicano, sí, porque haitianos son más negros. Más negros, no, porque mi papá me sacó mi documento claro. De Dominican, porque mi padre es dominicano. Ah, claro. Y mi madre es haitiana. Sí, porque yo puedo conocer como esto es haitiano, esto es dominicano, porque haitianos son un poquito más negros. Pero yo no hay problema, yo no soy, para mí no importa. Te digo, en Haití lo que más que hay... Es chica negra, muy buena, sí, morena. Pero Dolor es como mono. No, es verdad. Sí, tú eres yo, muy inteligente. Yo soy especialista. Sí, especialista. Aquí estamos, de Bordeaux. Pones el esquema curva más. Estamos de Bordeaux. Ahí está el esquema curva más. Sí. Estas son chicas venezolanas. A donde que se hace todo, se follea para comer y todo tranquilo. Sol, mucho sol. Sí. Tohle to je takzvaná pravá tvář Karibiku, kterou moc lidí nechce vidět, ale víceméně Karibik je jedna velká žumpa. A když jsou hurikány nebo něco takového, tak nám to vrátí to moře, no, vždycky. To robí jen. Pojedes. Tak nám to moře vrátí. Nacházíme se vlastně přímo v centru hlavního města. Možná bych to mohl najít krokse nějaký. Tady má někdo krásný ubytování na pláži. Před chvílí jsme potkali Haitiana závislého na kreku. Tady bydlí v těch křovích. Všelijaký somráci a babráci. A tak, no. Takže tady se nacházíme v centru zóny Kolonial na nějakým náměstí, což je hlavní náměstí, nevím, jak se jmenuje. A možná to někteří nevíte, ale možná se teda mýlím, ale myslím si, že Santo Domingo je nejstarší koloniální město na celém světě. Možná bude nějaký z podobného období, ale tohle, aspoň si myslím, že to je taky datováno. A tady můžeme vidět nějakou černou kurvičku a tady můžeme vidět typické gringoše v akci. Typický... Tohle je druh gringus. Rádo by mě to zajímá. A takhle to vypadá, no, holubci a tak. Celkově to centrum je celkem poklidný i celkem pěkný. Tamhle můžeme vidět další stádo gringošů. Tady uvidíte ty nejtypičtější, úplně já vám je ukážu, jo. Já vám ukážu, jak poznáte gringoše. Musíme najít nějakého dobrýho, třeba tahle je dobrá, ale... Tahle je dobrá. Jako je exemplář. A tady máme celé stádo gringošů. Úplně real. Foťák na břichu. Jo. To jsou přesně oni, vole. Ale celkově Dominikánská republika jako taková má svoje prazvláštní kouzlo. Protože to je jedna z nejskurvenějších zemí, kterou jsem navštívil, ale zároveň to tu mám celkem rád. Když to srovnám třeba s Jamajkou, tak je to úplně jiný svět. Žijou tady čokoládoví lidi, ale jsou úplně jiný. Prostě když vezmete čokoládového člověka a někam přesunete, tak on se docela rychle změní, no, jsem zjistil. A zase to vůbec nedá srovnat s Haiti, je to úplně... Hodně těch gringošů ani neví, že je podělaj. Ale já jsem se to nechal ojebat. Minimálně dvakrát jsem se to nechal brutálně ojebat. Jako ne o hodně peněz, ale mě to vždycky nasede, že jsem takový blbec prostě, no. Řeknu vám ještě, když takhle už mluvím teda. Vždycky si nechám ojebat. Většinou jsem unavený. Nebo mám nějak mysl, nesoustředím se, ale většinou jsem fakt utahaný z cesty a potom člověk tak nepřemýšlí. A to je třeba dávat bacha.
tuhle chvíli prostě co nejvíce snažit být ve střehu, nebo se někam uklidit a vyspat se. Většinou, když jsem ožralej, taky se mi stalo pár problémů, ale většinou v tu dobu jsem v pohodě. Každopádně, tak no, a tady musíte dát bacha pořád. Tady jako hodně lidí, to mě na tom sere, hodně lidí je hodně v pohodě, ale hodně jsou hrozný zmrdí a vy musíte selektovat, většinou je to jasný. Tak to funguje všude na světě, když někdo s vámi chce být hrozný kamarád a něco vám cpe, tak je to většinou zmrd. Je to jedno, jako jestli to je finanční poradce, nebo je to uklízečka. Takže právě jsem dorazil do vesnice a na pláž, která se tuším jmenuje Guayacanes, tuším. A tahle pláž je známá na internetu tím, že není tak moc turistická. To je jedna věc. Další věc, kterou je tahle pláž známá, je ta, že je to jedna z nejbližších pláží k Santo Domingu. Blíže je pláž Boca Chica, ale to je největší tourist trap. Tam pokud vás zajímají prostitutky, tak ty tam jsou. Ale dominikánské prostitutky jsou, no tady vlastně všechny ženské jsou prostitutky víceméně, ale jsou drahý a je to na hovno, ale naučte se zbalit negra. Je to jednodušší, než za to platit. Každopádně tam je můžete najít a je to jakoby mnohem víc známější, je tam mnohem víc gringošů. A tady jsem poprvé v životě, takže se necháme překvapit. Fakt to nejsou lidi, tyjo, to je dobrý. Já nevím, kde tady v Karibiku je sezóna, protože na letišti bylo tolik gringošů, že jsem z toho měl menstruaci. Ale tady to působí dobře, ale taky jsem slyšel, že jsou tady ty pláže pěkně dlouhý, kilometrový. Vlastně odsud se dá dojít až do Cuandolio, což je další pláž, nebo další město, který je o něco větší a víc turistický. Ale tuším, že celou dobu je třeba 3 kiláky, tak můžete jít takhle po pláži, no. Obecný problém v Karibiku v posledních dobách jsou tyhle řasy. Tak pláž je fakt dost v pohodě. A vlastně tudy se dá dojít až na další pláže. Asi tam rovnou půjdu, projdu se. Jinak tamhle to, co vidíte v té vodě, ty podivné tvoři, tak to jsou hajtěni. Hajtěni. A víte, jak poznáte hajtana od dominikánce? Hajťan je mnohem černější. Samozřejmě můžete poznat i tak, že mluví francouzsky kreolem. Jenom asi 5% Hajťanů mluví s písemnou francouzštinou. Každopádně v Dominikánské republice žije přibližně 1 milion Hajťanů. Samozřejmě někteří jsou namixovaní, ale tohle je způsobeno tím, samozřejmě někomu z nás to dojde, ale někomu ne. Francouzský otroci jsou převážně, tuším, že ze střední Afriky, a ty jsou černější. A to jsou ty, kteří jsou v Haiti. A tady jsou zase jiní otroci, nebo bývalí, tím pádem jsou trošku jiný. A je to zvláštní, dominikánky jsou fakt jakože specifický. Já jsem odborník na zoologii a dominikánky jsou taky fakt specifický v tomhle celkově. Ale jinak, ještě poznáte Haitianku tak, že smrdí jako pice. Včera jsem to říkal jednomu Haitianovi a úplně se smál, říkal, ty vole, jsi dobrý, jsi inteligentní, vole. Ty to znáš? No, teď nevím. Mohl jsem dostat tam to bylo pěkný. Ale nevadí. Hele. Chtěl jsem si jít naloupat nějaký kokosy, ale nebudu to dělat. Páč tam jsou včely, ale pokusím se vám je aspoň ukázat. Základ, co potřebujete v Dominikáně v Karibiku, je mačeta, vole, bez mačety se tu nedá existovat dál, není to taková prdel. S rumem a s mačetou ty užijete nejvíc legrace. Tak jo, najdeme jinou palmu.
Tohle vypadá jako nějaký rekreační chatky pro německý duchny. A jak už jsem říkal, já fakt nevím, kdy je sezóna, protože tyhle všechny chatky jsou momentálně opuštěné. Ale parádička, úplně totálně bez lidí to tady je. Řeknu vám, největší shit z celé Dominikánské republiky je Punta Cana a Bavaro. Nechápu, jak tam někdo může jít na dovolenou, fakt to nechápu. Se tam plácáte v bazénku s rusákama, s všelijakýma dalšíma babrákama. V jednom bazénku. Prostě je to bohovně. Pičo, jsou tady všude včely, divoky. Ale jinak to není tak zlý. Dobrý na Dominikánské republice, na rozdíl třeba od Jamajky, aspoň mi to tak přijde. Tady jsem, dejme tomu, 30 km od jednoho letiště, 170 od dalšího. A normálně tady můžete v klidu stanovat přímo na své privátní pláži. Tenhle ten pozemek z druhé strany bude uzavřený. Samozřejmě vás to může najít nějaký somrák, ale já jsem tady dřív spal normálně na různých místech. A tady to je fakt pěkný. Kokosy, všechno. A tady máte dokonce i střechu, takže nemusíte ani stanovat. Je to asi nějaká původní restaurace nebo něco. Každopádně takovýhle místa tady jsou, no. Což je dost na pohodu. Protože někdo bulí, ale že si nemůže dovolit dovolenou v Karibiku. Vemte paštíku, řízky, kupte letenku za 5000 zpáteční. Z Barcelony do Barcelony stopem a jste tady. Takže žádný výmluvy, báby. Au. A tohle je typická lidská vlastnost. Jeden hotel jsme nedostavili, nebo dostavili, ale pak jsme se na něj vysrali, tak postavíme hned vedle další. Jasně. Aspoň budou mít lidi práci, ne? To je hlavní. Vytvářet pracovní místa. Prostavíče hotelu. Ale hele. Takže tak. Tady se staví budova, tam se staví budova. Tahle se stavěla dřív. Ale řekli si, že její umístění asi není úplně vhodné. Je to moc blízko pláže. Nacházím se v 7. patře. Tak asi není sezóna, ale v Punta Caně bylo tolik gringošů. Nevím, kam všichni jeli, každopádně. Tady máte normálně prázdný hotely úplně. Pořád pochoduju. A normálně to vypadá velmi příjemně. Celkově to je dobrý, protože tady není za tolik pláží, kde můžete tak dlouho pochodovat. Ale jinak je to tady celkem levný a poklidný oproti Boca Chica. Seženete tady denní menu za 150, což jsou 3 dolary. Rybu za 300, což je 6 dolarů. Pulpo je chobotnice, kamarony, pollo frito. Nevím. Teď předu bys má tomu týpkovi, co mi nabízel pivo za 4 dolary. To je kurva dobrý. Ukaž to, vole. Ukaž to. Kde je tady turistická sezóna v této zemi? Já vlastně nevím, ale na letišti tam bylo tolik gringošů a tady není. Skoro žádný. Pomálu, pomálu. Dobrý to tady je. Určitě doporučuji. Občas zajet takhle k moři se opálí. Teď zajdu zaplavat. Tohle pivko. Nejlevněji můžete sehnat možná ve slevě, když bylo dřív. Úplně ve slově tak za 110, ale normálně v supermarketu stojí 130. A normálně v likérích, prostě v místě, kde se podává chlast, stojí 140.
a tady hned na pláži stojí 160, což se furt dá v přepočtu, to jsem vám ještě neřekl možná, 50 pesos, 1 dolar. Je to litrový pivko a ve srovnání s těma jihoamerickýma mě prostě docela chutná, dá se to pít. Mně se líbí tady ta kultura, vždycky hodně vám k tomu třeba 4 kelímky a prostě vlastáte na ulici s lidma. A další kultura je tu, že to pijou úplně namražený. Tady mají špatný mrazák, ale jinak to pijou vždycky úplně mega studený. A tak no, líbí se mi ta velikost. Tohle je sice malej a nezdělají kokos a ještě jak říkala paní, tak ale není to podle mě úplně jako 100% to má na to vliv, 100%. Každopádně pořád je to lepší jak pumpou přes koule. Co jsem se ještě dneska dozvěděl, víte proč se ze mě stal alkoholik? To je kvůli tady tý skurvený materialistický kapitalistický společnosti, protože vždycky větší balení piv vychází levnějš. A třeba tady prostě litrový pivo vychází nejlevnějš. Tak přece si nebudu kovat malý. Ale zase musíte mít bacha, protože někdy to fakt vyjde tak. Zažil jsem už v pár zemích, že malý pivko, když jich koupíte víc, tak to vyjde levnější jak jedno velký. A tohle si musíte dát bacha, jo, ale jenom bych chtěl poukázat, že to není moje vina. Já za nic nemůžu prostě. Za všechno může ostatní lidi. Za všechny moje problémy a všechny moje životní trable. A všechno, co jsem prostě, za všechno může prostě někdo jiný. Či jsem to třeba, to mají i jiní lidi tady ty problémy. Že za to vlastně, za všechno může někdo jiný. Často za to může vláda, jako vláda. Občas za to může táta, někdy máma. Někdy i ségra dokonce. Každopádně nikdy za to nemůže ten člověk, který ty problémy má, nebo který je úplný kokot. To ne, to ne. Teď se mi tady z toho až vylil kokos. Ještě, že jich tady je plná palma, vole. Odhodíme odpadky, vychčujeme se na chatky. Odhodíme všechny rady, vychčujeme se tímo tady. Řekl vám takovou radu, většinou člověk, když je ožralej, tak tím, že chce ušetřit peníze za dopravu, tak je většinou ztratí, takže já jdu smlouvat taxíky. Mrdám na to, potřebuji se dostat. Ještě nevím, nevím, co budu dělat. Není se tolik hodin, ale mám chuť na pivku a chtěl bych se někam odvést. Dejte mi někdo peníze, prosím. Mám rád chcaní. Tu supíte? Claro que sí. Nějak takhle vypadá hlavní město Dominikánské republiky. A tak, no já teď jdu zrovna hledat guagua, tak se nazývají maršrutky guagua, což je unikátní věc. A když to vezmeme, tak tu můžete zaplatit za skurvenou guagua 25. Nás, quanto cuesta? A 30. A 30, dám. Tengo aquí. Esto dos cosas, ¿cero sería? Claro. Jsem vystoupil tady z maršrutky a říkám jim, mrdám na to černoušci, jdu pěšky a oni, jsi blázen, ty jsi pěšky a já říkám, jo, a pak říkám, nezapomněl jsem tam něco a oni, jo, kameru, vypadla mi tam kamera
Ale co vám ještě řeknu? Když jsem do toho nastoupil, tak ten řidič mi říkal, vypadni pryč, ty skurvenej. Teď nevím, jak se to řekne, ale překladu to znamená blondiáku. Překladu to znamená blondiáku. A já jim říkám, a pasažéři se mi zastali a nechali mě tam. Zaplatil jsem jenom 30 pesos, což je hodně v pohodě, ale řeknu vám, ty lidi jsou prostě dementi, oni, jo a ty půjdeš pěšky, já půjdu pěšky a budu tam mnohem rychleji než oni, podívejte na to, jo, jak ty auta dávám, vole, jak je dávám, teď si mě zrovna jedno dalo teda, taky jdu boss, vole, a tady to je takový špatný terén, au, ale furt je to zdravější než sedět v autě. Hej, já tam mám. Nějak takhle se tady žije. Paní zrovna dělá nějakou pičovinu a ani nevím, jak se to jmenuje. Sexy. Sexy oduro. Bastoso. Sexy duro. Muy duro. Es como la presidente. ¿Presidente? Ajá. Ah, esto es muy... ¿Por qué se fueron y dejaron la puerta? ¿Qué tienes? Esto es mi mejor amigo. Tohle se mě vyteklo a to jsem jenom chtěl otevřít pivko. Trošku jsem se utěl mačetou, vole. Tady ta sanitka a fízli přijeli. Ale to je moje krev, to je moje krev. Řeknu vám příběh ze svého života. Normálně jsem se seknul do ruky mačetou, protože jsem kokot. A paní mi zavolala sanitku. Já říkám, mrdej na sanitku, že mi nějaký obvaz, ne? Jako je to celkem hluboký, ale nic. A přijeli ty sanitáci a úplně se na to pojíš, vole, začto se smát. Kvůli tomu to máte, vole. A já říkám, no oni to zavolali jako pohoda. Pohoda, já jsem prostě mrdám to. A oni řekli, pohodička, tak mi to jen vydezinfikovali, dali mi na to náplast píčovinku. Ale neplatil jsem nic, to je hodně zajímavý, tady si prostě něco uděláte a záchranku prostě neplatíte. Já mám takový pocit, že kdybyste byli třeba ze zahraničí a seknete se do ruky ožralý mačetou, tak to budete platit. A ah, narkotraficante. Ah, sí. La República Checa. Yes. And this movie saw so many people from Prague. Tenemos mucho. How you say puente? Bridge. Bridge. Charles Bridge. Un puente muy lindo. Muy viejo. Y la iglesia que ustedes tienen que es antigua. Sí. Y dijeron, oh, esto es Praga, la capital del mundo. Profesionál. Hey. Já si. Co, aquí? Esto. Otros países no tienen esta cosa. We are very special. Sí. Industriales. Yo tenía mucho que no venía, que no veía más, máquina de esa. Pues eran más pequeñitas antes. Oye, ya son pequeñas. Lo que pasa es que esa uno la manda a preparar. Sí. Sí. Esa máquina. Není na to si vychutnat šálek heřmánkového čaje. Pěkně v lednu, v takovém sichravém počasí, má to taky svou atmosféru. Jediné, co mě vadí, jsou tady ty malé opice, co mě furt otravujou. To je jediná výhoda, já už to chápu, proč tam nechcete ty uprchlíky, protože už to plně chápu. Já jsem to dřív nechápal, ale teď už to chápu, protože pak bychom si nemohli vychutnat svůj šálek heřmánkového čaje, kdyby nám tam furt běhali malé opice. Výborný, krásně jsem obyvařil. Půjdeš poco tiempo con Gordo, porque yo voy a comprar cervecita. Se puede. Pero...
Vamos allá, aquí hay solo light. Light es una... Yo quiero. Aquí no es bueno, vamos más lejos. ¿Dónde tú vas? Supermercado. ¿A comprar qué? Comprar papita para tú. No, marica. Sušenky nebo si zahrajem na schovku? Zahrajem si Poldy a zločince? To nehraju. Poldy a zločince, to je fajn. To je všechno, co máš. $3 a telefon s kreditem na 2 minuty volání, když tětko.